Štěstíčko? Ano. A co to umí? No, změní vám to život. Podívejte se do kamery. Mám takovou prosbu. Nemohla byste mi vybrat nějaký outfit? Do jaký doby byste chtěl? 60, 70, 80? Třeba nějaký 90, by se mi líbily. No jasně, no. Prostě to vyberte. Tak se na ně tak podívejte, jak vypadám a jestli... Prostě to vyberte vy, no. Skvělá volba. Dobře, děkuji. Jak ulití. Tak jo. Můžu kartou?
Dobrý den. Ježíš, rouška, promiňte. Pardon, pardon. Tak, rohlíky. Naschledanou.